Tím nedovedou poradit. Možná je to i tím povrchem. A je tady přestávkovém 10 minutí. Neproměňování šancí, ale vykombinovat a prosadit. Výborně teď Petrák opět. Zpět ale k Buršíkovi a Petrákovi a to je. To tak, vypadá to, že ten pres Vítkovickým vyšel, ale Matejčík snižuje na 3. Výborně si Balonek stáhl malíč. A Petrák kom. Forman teď našel skvěle Buršíka, úplně volný před brankou, je to gól! Jak rušuje rozehrávku Vítkovic. Teď ale nechytil kros a zachránil tak Marka Jopana, který by určitě dostal. Tady je Růžerka, je to! Jako sprinter i v této části zápasu, který odehrál. Teď Forman přes celé hřiště a je to! Ne však moc daleko. Gatnar pěkně našel.